Veškerá hmota, kterou známe, je složena z částic. Pokud bychom hmotu dělili na stále menší a menší části, dostali bychom se k molekulám a následně k atomům. Ale ani tady cesta nekončí. Atomy obsahují ve svém obalu elektrony a ve svém jádru protony a neutrony. Protony a neutrony jsou složené z kvarků, které dnes považujeme za dále nedělitelné. Fyzika, kterou dnes máme k dispozici, bere proton za stabilní částici, která se nerozpadá. Tuto představu podporuje i prostý fakt, že žijeme. Kdyby poločas rozpadu protonů byl kratší než zhruba 10 na 19 roku, záření vznikající při takovém procesu v našem těle by nás doslova rentgenovalo zevnitř. Lidé zatím nezáří, nebo ne tolik. Současná fyzika v podobě takzvaného standardního modelu dokáže velmi přesně popsat chování známých částic v běžných situacích. Za extrémních podmínek, které panovaly například při vzniku vesmíru, však selhává. Proto ho zatím nedokážeme s pomocí standardního modelu úplně chápat. Potřebujeme tedy lepší teorii, podle níž proton stabilní být nemusí. Vědci dnes staví obrovské nádrže naplněné ultračistou vodou, které jsou vybaveny citlivými senzory. Ty by měly detekovat záření vznikající při rozpadu protonu. Zatím se nepodařilo takový signál zachytit a proto se odhadovaná střední doba života protonů neustále statisticky zvětšuje. Aktuálně je tato mez na úrovni 10 na 34. roku. Všeobecně přijímaná teorie, která by rozpad protonu dokázala dostatečně přesně předpovědět a kvantitativně popsat, bohužel neexistuje. Právě zde přichází na scénu doktor Malinský. Společně s kolegy ze zahraničí se mu podařilo vdechnout nový život atraktivní třídě jednoduchých kvantových modelů, které byly dříve označeny za nepoužitelné. Zatím se podařilo identifikovat podmínky, za kterých mohou fungovat. Konečným cílem výzkumu je určení doby života protonu s dříve nedosažitelnou přesností. Tím se může významně posunout naše poznání o počátku vesmíru. Nyní jej dobře chápeme do doby zhruba 10 na minus 12 vteřiny po velkém třesku. Práce doktora Malinského by tuto mez mohla posunout do času zhruba 10 na minus 36 vteřiny, kdy se může objevit zcela nová fyzika, která by mimo jiné mohla objasnit, proč na počátku vesmíru bylo více hmoty než antihmoty. Jen díky tomu svět vypadá tak, jak ho známe dnes. Tento výzkum vznikl za podpory nadačního fondu Neuron. Podívejte se i na další podporované vědce.